Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem sem přišel především proto, abych vám poděkoval. Děkuji vám za vaši podporu svobodné a nezávislé Ukrajině. Děkuji vám za vaši oddanost demokracii a děkuji vám za váš odpor vůči imperiálním choutkám Ruska, které ohrožují východní a střední Evropu. Děkuji vám. Česká vláda patří k těm, které dlouhodobě usilují o co nejpřísnější sankce vůči Rusku. My to pokládáme za důležité, je důležité, aby svět ukázal jasně, že se nesmíří s okupací svobodné a nezávislé Ukrajiny. Je potřeba zastavit Putina a my víme, že Putin ničemu jinému než síle, rozhodnosti a odhodlanosti nerozumí. A já jsem rád, že v posledních hodinách svobodný svět přijal skutečně tvrdé, silné sankce, které budou ruské vůdce bolet. To je potřeba a já vám děkuji za to, že nám v tomto úsilí vyjadřujete podporu. Já jsem sem k vám přišel z jednání české vlády. My jsme se dnes mimořádně sešli, abychom schválili další zbraně, poslání dalších zbraní a zbraňových systémů na Ukrajinu. Udělal jsem to na základě včerejšího telefonátu s ukrajinským prezidentem Zelenským a na základě jeho žádosti. Za několik hodin budou tyto zbraně a zbraňové systémy dodány obráncům Ukrajiny. My pomáháme a budeme pomáhat, dokud to bude potřeba. Dámy a pánové, my tady stojíme na Václavském náměstí, za námi je budova Národního muzea. Na té budově můžete dodnes vidět stopy po kulkách ze sovětských kulometů. Možná někteří z vás, když se podíváte, tak je tam uvidíte. A na té fasádě, tam je naše historická zkušenost. To je naše memento. To je jeden z důvodů, proč se nesmíme smířit s tím, že do nějaké země přijedou tanky a rozdrtí tam touhu po svobodě a demokracii. Nesmíříme se s tím. Děkuji za vaši podporu a sláva Ukrajině!